Jmenuji se Zdeněk Macek, najdete mě na Smíchově, kde mám praxi, Centrum psychoterapie GI, Štefánikova ulice, anebo v Českém Štemberku v Park Hotelu, kde děláme výcviky. Já se v rámci ČAPKY ve výboru snažím podporovat naše politické aktivity, to je takové nezřetelné. Jde o to, aby psychoterapie byla zakotvena v české legislativě pozitivně a nejenom vlastně negativně. To znamená, že dneska o té psychoterapii najdete zmínky v různých zákonech, tak aby se to sjednotilo a aby to bylo pozitivně vymezeno. No, já jsem s psychoterapií začal v roce 1990 a dostal jsem se k ní, takže jsem nastoupil po studiu pedagogické fakulty do dětského diagnostického ústavu jako vychovatel, posléze jako učitel. A tam jsme začali přemýšlet o tom, že bychom, tam už nějaká psychoterapie se dělala s těmi dětmi, které tam byly umístěny, a zároveň jsme si říkali, že bylo dobré založit nějakou ambulanci. A to byla cesta k psychoterapii a k rodinné terapii, což je hlavní moje psychoterapeutická práce, rodinná a párová terapie. Já dělám systemickou psychoterapii a hodně se zaměřuju na ty rodiny. Učil jsem se u Lidy Trapkový, u Osvalda Šorma, což byl SUR, takový základ psychoterapeutického vzdělání. Já jsem SUR nedotáhl, protože jsem se pak zamiloval do systemiky a do rodinky, a to byl Petr Boš, Jan Špic Motola, Šárka Gjuričová byli moji učitelé, a nakonec jsem zakotvil v Institutu pro systemickou zkušenost a tam nejvíc jsem se učil a dodneška učím. To byli Vráťa Strnad a Ivan Úlehla, jako moji asi největší a nejdelší spolupracovníci potom a nejdřív učitelé. Původní profese je pedagog. Vystudoval jsem speciální pedagogiku a v tom diagnostickém ústavu jsem působil na pozicích vychovatele a učitele tak, jak bylo potřeba. A 3 roky jsem pracoval jako pedagog v zařízení ústavní péče. My jsme ČAPKY založili a ta myšlenka byla jednoduchá. Začalo se to na konci 90. let, poté, co se psychoterapie rozvíjela, přijížděli sem v těch devadesátkách zahraniční lektoři, výcviky se rozrostly, objevily se tu směry, které tu do té doby nebyly, psychoterapie se stala oficiální a samozřejmě byla pestrá v různých rezortech, tak se to pak začalo dělit a objevily se ty první náznaky toho, že by snad psychoterapie mimo zdravotnictví neměla být psychoterapií a má se tomu jinak říkat a není to stejné, a já s tímhle tím nesouhlasím. Myslím si, že mnozí psychoterapeuti, jedni z těch nejznámějších, často pendlovali a často to byla shoda náhod, jestli byli ve zdravotnictví nebo v sociálních službách nebo třeba v tom školství. Myslím si, že je to dobře, když psychoterapie a psychoterapeuti mají různé cílové skupiny a když se pak můžeme potkávat a sdělovat si a inspirovat se, tak to byl pro mě ten hlavní motiv udržet tuhletu vlastně jakousi jednotu a pestrost, kterou jsem zažil v těch 90. letech a která pak někdy kolem toho roku 2000 se začala měnit v ten přístup založený čistě na tom, ke kterému rezortu zrovna patřím. Já myslím, že zase spojovat, propojovat, myslím si, že se to i daří a myslím si, že je to to hlavní. Propojovat, inspirovat, aby lidi vylezli. My jsme že často takový, že zalezem do toho našeho privátu nebo do té naší ordinace. Jsme tam spokojení, lidi nám často děkujou. Je to úžasná práce, naplňující. Tak aby jsme zároveň nezapomněli zase vylíst z té naší milé teplé nory a
a šli do světa, pomyslně řečeno. Co mě baví? Mě baví manželství. A samozřejmě vnoučata dneska, což znamená, že taky mě baví děti principiálně, akorát, že už dneska jim je 30 a 25 a 20 let skoro. Takže to mě fakt baví. Úplně obyčejně, vždycky sedíme večer se ženou na terase, popijeme víno. Já nevím, jestli je to kreativní, ale je to prima. No a jinak takový ty běžné věci, kolo a lyže. Spíš konformní věci jsou to, než kreativní. No, tam si čistím hlavu. Jakmile vyjedu někam do hor, tak si vyčistím hlavu. Inspiraci? Já se snažím právě chodit nejenom teda na ty akce psychoterapeutické, ale pak se snažím nezapomenout chodit mezi lidi. Nebo třeba vyjet někam, kde zase žijou jinak lidi. Takže ta inspirace je nezapomenout jako potkávat lidi a nebejt v té bublině, ve které žiju tady v Praze úplně pochopitelně. A když se setkáme na nějakém pracovišti s kolegy nebo se někde na té konferenci potkáme, tak samozřejmě je to bublina. Tak potom z toho vylíz té bubliny a jít do hospody a poslechnout si, co se děje v Dolním Skrýchově, kde mám příbuzný, což je v Jindřichova Hradce. A tam jako poslouchat, jak lidi uvažujou, o čem uvažujou. A tak to si myslím, že je nejlepší inspirace pro tu práci. No, vzkázat členům čapky chci, nebuďte v norách.